Ahoj. Zdravíme všechny příznivce festivalu Babí léto a příznivce Anetky. Dneska jsme s Anetkou po Bludišti a přišli jsme tady pozdravit našeho sponzora, poděkovat za všechno, co nám dal a s Anetkou prožít hezký den, třeba tamhle na Voru. Tak jak jsme říkali, šli jsme s Anetkou na Vor. Je to teda takový docela pro Anetku něco novýho, viď? Anet, nebojíš se trošku? Malinko, viď? Ale to dáme, já si se nepotopíme. Jo? Tak zamáváme, jo? Čau. Čau. Zdravíme z další atrakce. Anetka si dává závod s kuličkou, dáme si, až odstartujeme. Anetko, hodíš kuličku a buď tam budeme první, my nebo ta kulička, jo? Připrav se. Pozor, teď! Vyhráli jsme, ha. Ahoj, tak teď jdeme přímo do Bludiště, kde se s Anetkou nestratíme. Neschání někdo Anetku? Haló! Kde jste byli? Ahoj!